Je středa 29. března a zlínský klub 204 je narvaný k prasknutí. Začínají Skrz prsty 2017. Skrz prsty se letos dělili do třech bloků. Rebelové s odlišným způsobem vnímání lásky a života, vetřelci, kteří se stali nevítanými v jiné zemi, a odpadlíci jakožto vyvrhelové společnosti. Skrz prsty jsou jednodenní festival tolerance, který pořádají studenti Fakulty multimediálních komunikací letos už čtvrtým rokem a je to na téma svoboda. A máme tady řečníky z různých koutů republiky, kteří mluví o tom, co znamená svoboda pro ně. My společně s Vendy byli součástí festivalu už minulý rok a úplně jsme se zamilovali do celých Skrz prstů a do pořádání festivalu, tak jsme si řekli, proč ne, proč to neskusit a proč si takovou příležitost nevzít. Určitě je pro mě akce zajímavá, protože mi pomůže vnímat svobodu jakoby z jiných úhlů, nejenom jako prostě věc, kterou vlastně máme a je pro nás samozřejmá, ale pro nějaké lidi prostě samozřejmá svoboda není a to mi přijde hodně zajímavé. Celá akce měla takový specifický charakter a byla to úžasná akce. Zaujal mě ten vězeň, nebo bývalý vězeň. Myslím, že můžu mluvit za všechny organizátory i návštěvníky festivalu, že je hrozně důležité bavit se o tématech, o kterých se nebavíme úplně na denním pořádku a myslím si, že to smysl určitě má. Čtvrtý ročník Skrz prstů jsou u konce a odcházejí spokojení jak řečníci, tak posluchači. Pro TV Neon Daniela Nešporová.